lidi, tak tohle je úplná bomba. Slyšeli jste tu novinku? Ve třetím Spider-Manovi v mojí solovce by se měl objevit Charlie Cox jako Daredevil. Věřili byste tomu? Kde jsi tohle slyšel? Mete, kamaráde! Tajná identita. No jo, vlastně, promiň. Matt může být kdokoliv. Tak ven s tím. Kde jsi slyšel, že se mohl objevit ve třetím filmu? No, přece v nejnovějším podcastu Kevina Smise, Batman Beyond. Podívej se. Charlie Cox, slepota. Pamatuješ? Jo. Jasně. To mi... To jsem věděl. Sorry, já jsem trošku rozhozený z těch dnešních novinek, jo? Nechci ti jako kazit iluze, ale je ti jasný, že tohle se nestane. Tohle je jenom nějaká novinářská kachna. A proč by to takhle mohlo být pravda? Dej mi jediný důvod, proč by tohle mělo být blbost. Dám ti klidně tři. Kevin Smith po svém podcastu šel na svůj Twitter. Vždyť si toho podcastu nevěděl. To teď neřeš. Kevin Smith šel teda po svém podcastu na svůj Twitter, kde teda napsal. Jak jsi to přečetl, když to napsal? Karen mi to přečetla. Moje umělá inteligence Karen? Ne. Moje Karen. Karen Page. Myslíš... Karen Page Meta Murdocka? Sakra. Jo, to se stává, neznámej Mete. Takže zpátky k věci. A už! Mě prosím tě nepředušuj. Kevin Smith na svém Twitteru napsal... I když i já doufám, že je tahle fama pravdivá, tak nezapomeňte, že jsem o tom mluvil pouze s Markem Bernardinem na Batman Beyond poté, co jsem se o tom dočetl na internetu stejně jako všichni ostatní. To znamená, že nemám žádné vnitřní informace. Stejně jako všichni ostatní, tak já jsem jenom nadějný fanoušek. To asi mluví samo za vše, ne? No, to ale třeba možná jen prozradil něco, co neměl a snažil za to nějak třeba zakecat, ne? Co tam máš dál? To je možné. Ale pak je to ještě problém s tím, že Marvel nesmí používat Netflix postavy aspoň 3 roky po jejich ukončení. A jelikož moje třetí série skončila v roce 2018, tak do roku 2021 se nesmí postava Daredevil objevit. No ale v roce 2021 má být můj film, který bude 3 roky po ukončení tvýho seriálu. To ano, ale ve smlouvě od Netflixu stojí, že se ani 3 roky nesmí začít s mojí postavou pracovat. A myslím si, že nikdo od Marvelu tohle nechce fakt riskovat. A tvůj film se začne natáčet už tenhle ten rok. V červnu nebo v červenci. To je jedno. Ale smlouvu si ještě nějak dají třeba zpětně i upravovat. Já jsem třeba měl skončit po svým druhým solovém dobrodružství v MCU. Ale nakonec se Sony a Disney nějak ještě domluvilo. S mojí pomocí samozřejmě. A voilà. Já dostávám 3. solový dobrodružství v MCU. Úspěch. To je pravda. Budeme doufat, že i mě se takhle jednou poštěstí. No, snad jo. Teď přece i Kevin Smith přece říkal, že muže bez strachu čekají do budoucna dobrodružství v MCU. Ano. A to je ten 3. důvod. Protože nikdo neřekl, že postava Daredevila, která se objeví v budoucnu v MCU, by měla být ta stejná, kterou jsem hrál já v Netflixu. Je klidně i možný, že teoreticky ta postava může být rebootovaná s úplně jiným hercem. Sakra. A navíc to byl i tak, že kdyby se moje postava objevila a hrála bych já, tak by ve filmu měl jenom stejně nějaký malý cameo jako právník Matt Murdock. Určitě bys mě neviděl v tomhle nebo v mým červeným kostýmu tam někdy skákat a bojovat. No ale co kdyby? I kdyby se ta moje postava objevila, i kdybych ji hrál já, i kdybych tam měl nějakou akci, tak ta akce stejně nebude vypadat, jako od Netflixu. Prostě moje postava skončila ze 3. série Daredevila. A to je konec. Měl by se s ním prostě smířit a jít dál. Já vím, ale i tak, hele, nebylo by to fakt krása vidět nás dva pohromadě. Na velkým plátně, jak spolu nakopáváme prdel třeba Kingpinovi. Úplně si to umím představit. Jo. Byla by to paráda. Snad se toho někdy dočkáme. Huh.
Hele, ber to takhle. Staly se už i divnější věci, jo? Třeba jsme viděli Ezru Millera jako Flashe, starou Flash, nebo třeba J.K. Simmonse, co se vrátil ve Far From Home, jako J. Jonah Jameson, a to je něco, co třeba nikdo fakt nečekal. Naděje umírá poslední metr. Jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, můžete dát odběr, tady se můžete podívat na další videa a nezapomeňte dát zvoneček, abyste dostávali upozornění, když vyjdou nová videa.